Letám, tak za chvíli půjde sem rychle. Jo, už to mám, už to mám. Či já kde Ale chcem kam být? půjdem, kam Já půjdem? nevím. Tak pojď dolů, pojď dolů. A tohle je jediný vchod. Jo, já si semka lehnu, asi. Aby nás nezastřelil, aby nás nevyplošnil, ale zas nějak. Da. Kde? Jo, jo! Je dead. To je on, ty vole. Jeden člověk, ty vole, chudák, vole. Zdar, seš Čech? Tak co má, vole? Co tady nabral? Ale M4 nemá, ne? Nemá, koukám. Má ruinet. Krávo. Ty, on má bipod, ale ruinet. Ty, připadám si jako strašný scumbag, kde o to, ale že on by udělal to samý nám, vole. Neudělal, my jsme se tam připravili, vole. Hej, ty vole, já ho přesně jsem ho zahlídnul akorát včas, ty vole. Já taky, no.